Set. A akce? Tak Davide, první kapela, která ti přišla představit svůj výtvor, který zvládli v posledních 3 hodinách udělat, se jmenuje M2E. Pocházejí z Bruntálu a řadí se do kategorie pop-punk. A písničku, kterou jsem jim zadal, aby udělali, je Toulava od Sebastiana. Tak, kluci, pojďte na to. Tak, něco to je Michal ještě jednou, než to první kapela, jo? Já jsem řekl první, jo? Ano, tak. Kluci. Stále točíme, připravíme a akce. Tak Davide, první. Jednou. Nevadí. Pozor. A akce. Davide, kapela, která právě přišla na scénu, se jmenuje M2E, hrajou pop-punk, pochází z Bruntálu a dal jsem jim za úkol během 3 hodin se cvičit a připravit cover písničky Toulava od Sebastiana. Tak se pojďme podívat, jak se s tím kluci poradili. Tak, stopneme.